Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z hry Farming Simulator 19 z mapy Polipsy. A v dnešním díle, co si uděláme? No, tak potřebujeme za prvý kombajn. A ten už si teda budeme kupovat. Já jsem se dlouho rozhodoval, nebo jsem vám říkal, ať mi rozhodnete, jaký kombajn. V tomto díle se dozvíte, pro jaký jsem se rozhodl. A tak dále. A ještě na začátek, než začneme, tak vás chci poprosit, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, ať nateče video a můžeme jít na video. Tak, já přemýšlím, jak to celé udělat. Já asi teďka udělám takovou věc, že ještě teďka si vypůjčím nějakou tu vlečku. Takže s traktorem se přesunu rovnou do obchodu. A vypůjčím ještě pro dnešek nějakou tu vlečku. A jinak počkat. Já bych mohl teoreticky se kouknout, kolik stojí to, ten, co chci, tady ten Fiat. Kolik stojí pro nájem? 1000, no. Zběrat si na balíky to nechci. Kapacita 19 000, takovou kapacitu bych nějak jako chtěl mít takhle a prostě jezdit tady s tímhle fežákem za 30 000. Je to změna, barvu si teda jako barvarávku, nebo hlavní barvu, tu si můžeme změnit, protože tahle barva se mně opravdu nelíbí. Zvolil bych asi nějakou barvičku, třeba takovouhle. A rávky bych nechal tak, jak jsou, a takhle bych si asi nechal. Ale to je jenom takhle na začátek. My teďka, a máme tady ještě na výběr další, takže můžeme koupit, tento má 15 tisíc, no mám jich tady nastavovaných dost, mám tady ještě tohle, to má 35, tady toto je zase, tady to k tomu, co můžeš připnout přívěsy a takhle, jo, to je prostě, tady máme plno toho. A já si ještě vypůjčím nějakou tu vlečku, myslím si, že máme rozhodlý, kterou, tady tuhle prostě, nejlevnější za pronájem, tak si rovnou pronajmem. Já si pro ně dojedu, odvleču si to k tomu políčku svýmu a potom koupíme ten traktor a vyzkoušíme, jak se s ním nám bude hrát. Já doufám, že to bude dobrý. Já si dám pohled takhle. Takhle a můžeme jet. Jinak jsem rád, že vás tahle série baví. Proto vydávám víc ten farming jako ostatní hry. A myslím si, že co se týče mých sérií, tak jsem na tom jako dobře. A jako klidně mě do komentářů můžete napsat, co vás vlastně na těch sériích baví, jestli to, že to jako do detailu vysvětluju, což asi u většiny jo. A nebo zkrátka, že to prostě vypadá dobře. Tak a já to zase jedu, já si to tam odvezu. A potom teda bude docela velký boj s tím kombajnem. Ale zatím ještě vás nechám napnutý, pro jaký jsem se rozhodl. A budete se divit, pro který jsem se rozhodl, protože s tím jedním je problém, že nemůžu sehnat adaptér na ten kombajn. Jo, takže musel jsem zvolit úplně nějakou jinou alternativu. A já to tady někde tady takhle zapíchnu. A nevím, kde ten kombajn budu, jako kde ho budu parkovat. Ale někde určitě ano. Abych to viděl někde. Někde asi tady, jak je tady to. Možná je to myšlený, že tam má být jako kombajn nebo něco takového, nebo traktor nebo něco takového. Kombajn nevím, kde budu. Já ho zkusím teda zaparkovat semka.
Jestli s ním se tam vůbec vejdu, aby jsme tady nějakou tu techniku měli. Jo, já tady mám trošku nepořádek, ale to nevadí. Ale a jdeme si pro ten kombajn. Už vás nebudu napínat, ať začneme dělat. Já jsem původně chtěl koupit tady toho Dominatora 106, jenže na něho není lišta na kukuřici a podobně, takže musel jsem zvolit úplně jinačí. A to jinačí je, že budu brát tady toho Fiata. Chtěl jsem vzít tady tohle. Jenže připlatíme si trošku víc a máme i větší kapacitu, ne o moc, ale prostě tady ten Fiat, že ho koupíme a taky ho i koupíme, takže já ho kupuju. Máme nějakých 22 tisíc, takže to nám ještě na jednu lištu zbyde, na tu řezačku, kterou prostě my teďka potřebujeme, tak na tu nám to ještě zbyde. Ano, je to 4-metrovka a stojí nějakých 17 tisíc, tak na tuto lištu ještě máme a zbylo nám 5 tisíc. Takže se koukneme na toho krasavce. Nevypadá špatně. Samozřejmě to zase máme otočené blbě, že se tam nedostanu. To musím takhle poposunout a nazvednout. A podíváme se, jak to vypadá vevnitř. Vypadá to docela pěkně. Já ten pohled zevnitř takhle nechám, než se vytočím. A už bychom měli začít sklízet, protože už nám to začíná vadnout. Tak ať to stihneme, ale asi tady, abych se vytočil, si to dám vždycky takhle, a počkám, nechám ho přejet, protože je to potom těžký se vymotat a takhle doufám, že rychle přejedu na tu druhou stranu. Jo, jinak v obchodě jste mohli zahlídnout, nevím, jestli jste to viděli, on je tam ten Karel tak schovaný, ten chleba náš, ten náš maskot. Že on tam vlastně ty věci hlídá, takže já pokud si tam něco koupím, tak mě to pohlídá. Jenom tak jako pro úvod na vtipnou frázi jsem chtěl říct. A já začnu hnedka, já si to takhle rosto, já si to rozložím. Jako připadá mi to, že je to docela okopírovaný od nějakého toho kombajnu. Ale tyhle, já se tady nemůžu zase protlačit, protože už zase mám tady. Tak, a už to můžu takhle pomalu sklízet tu naši pšenici. Takže pokud ta mouka bude vydělávat tolik, jako tak je to momentálně něco, z čeho se vydělává jako hranec. Ale jako mě stačí, když budu mít jako na pšenicu jenom jedno pole a nepotřebuji mít jich víc. Jako slámu taky někdy budu dělat, to jako určitě, ale spíš bych jedno nějaký menší pole snažil nebo chtěl udělat na to, abych vám ukázal, jak ty včely můžou vydělávat jako spoustu. Mnozí z vás asi ví, že asi tam bude nějaká kulišárna. Ano, ale bude, dámy a pánové, bude. Takže jedno celé pole necháme jen tak. Jo, já to tady budu muset takhle otočit, protože tady mě to tady zase nevidím přes ty stromy. Ale to je vždycky takhle, když jedete první tu ourať, tak vždycky nevidíte, ale pak už to máte tak trochu naučený. My jsme teďka dokoupili nějakou tu techniku, takže vlastně už jako pro někoho tady nějaká práce je. Já se teda snažím furt ten mulťák nějak zprovoznit, ale nějak se mi to furt nedaří. Tak o chviličku strpení jako bych poprosil. A přemýšlím, že bychom teďka někdy v týdnu dali stream, buď to zítra,
A nebo nějaký ten pátek, nebo tak. Prostě uvidíme, kdy mě to prostě vyjde, že ten stream prostě budu házet. Takže do té doby se zkusím zprovoznit ten mulťák, ať mě s tím tady můžete nějakým způsobem pomoct. Ale zase na druhou stranu, já pak bych neměl co natáčet a ukazovat vám to dopodrobna. Takže to je další věc, že já se musím rozmyslet, co vlastně jakoby s těma videama chci vám říct. A já tu pšenici rovnou budu vozit jakoby do mlejna, aby se to tam začalo dělat ty pytle. A já to jako uvidíme, kolik bude z toho chleba. Samozřejmě nepotřebujeme té mouky mít jako hodně. Ale prostě něco jako bude, no. Jo, já jako to jedu tak jakože ne úplně na hranu, že chci mít jakože hnedka něco vydělaný, hnedka si nakoupit nejlepší stroj a hnedka jet s nejlepšíma lištama. Já si to dělám radši takhle postupně, takže pokud znáte jinou metodu vydělávání, tak mi ji prosím už dál nepište. Já už jako jednu vím, takže tu si jako vyzkoušíme, to je aspoň teda děkuji tomu fanouškovi, že mě doporučil na mě na další díl, takže už teďka vám prozradím, že vlastně další díl bude do budoucna nějaký takovej. Já nevím, jestli byste měli zájem zase, abych tu slámu tady takhle zpracovával. A ukazoval. Já si myslím, že už je to taková ta stereotypní práce, že už asi to vidět nebudete chtít. Já až dodělám tady tu ourať, tak já vám dám pohled zevnitř. Takhle to pěkně na to naplánujeme. A pojedeme takhle ouratě. Jako pro mě je to nejlepší takhle jezdit. Já jsem dřív to jezdil jako cikcak s tím kombajnem, ale takhle je to fakt jako, že ten kombajn se vlastně nezastavuje, ale ve finále furt jako něco dělá. A te pšenice tady jako budeme mít trošičku míň, ale to nám vůbec nevadí. Když tady ty tři pole budu poctivě furt zasívat, poctivě furt sklízet, tak se můžu zase dostat na nějaký ten výdělek. Tak. Už jenom z těch sojových bobů máme jako dost peněz. To jako. Takže bych to furt chtěl přehazovat. Vím, že existují metody, kde můžu vydělat jako víc těch peněz. Ale já chci ukázat všechny možné způsoby a tuhle mapu prostě ukázat dopodrobna. Jo, takže já si to tady takhle pěkně se sklidím. Tak pěkně, jinak bych vám chtěl říct, že docela můj kanál začíná stoupat na sledovanosti, takže to bych vám chtěl ještě mockrát poděkovat za podporu a hlavně jsem rád, že vás moje videa baví. To je jenom tak jako bokem, že jsem rád, že aspoň ten posun mé tvorby je na nějaké té bázi. Tady zase počkám, až to vyložím. To zase budu muset tu sběračku, ale já vůbec nevím, já to tady teda takhle dám z pohledu z kabiny, abyste viděli i ten pohled kabiny. Možná mě to půjde líp, ale nebudu si úplně jist ani zříkat. Takový starý kombajník, co jsem koupil. No, pracovat se bude asi dobře. No, moc jako velký rate to nemá. To jako musím uznat.
Ale stejně v té kabině vidíme velký kulový, ale to se vidí i normálně v reálu v těch kombajnech, že to prostě práší, že prostě nelze, aby to neprášilo, že to prostě nejde. Takže aspoň vidíte, jakou práci páni řidiči kombajnu mají. A i řidičky vlastně, abych jako neříkal jenom, že jsou tam řidiči, no. A to jsem celkem čuměl, že i ženský řídil ty kombajny. A takhle. Dáme to dolů a jedeme. Za chvilku to teda budu mít plné. Nebo za chvilku to bude zanedlouho. Takže já to možná tady ten kousek takhle šmiknu. No, já to tady takhle dojedu. Nebudu se s tím nějak extra mazat. Jo, už to mám plné. Tak si s tím tady takhle popojedu. A vezmu si traktor. Odkryjem. A jdeme si to tam vyložit. Já jsem zapomněl tu rouru. Ale já to nechám ten traktor tady takhle. A já si tam zacoubu. Si tam zacoubu. A vyložíme to tam. Celých 5,5. Jako vím, že budu muset jako hodně spěchat, když to budu mít plný tu vlečku. Proto je potřeba mít nějaký auto, který má velkou kapacitu. Ať tam není ten čas ztrácený tolik, takže bych fakt já asi fakt koupím tam tu dodávku. No. Jo, asi fakt jako koupím a uvidíme, jak to půjde. Nebo prozatím jako budu mít vlečku, no, ale já chci myslet do budoucna. A ono je to potom takový špatný, že já to tady zase takhle dám z pohledu z kabiny, ať máte nějaký ten zážitek z toho. Já to tady takhle zase pustím a můžu zase pokračovat. Ať máte nějaký ten zážitek, ať prostě vidíte, že nepotřebujete zaručeně, já tady to moc nestočím, tady moc jako nezeberu, ale nevadí, tady to potom takhle najedu. A ukousnu. A možná to mám na to sklízení trošku jiný systém než vy, takže se moc nedivte. Ale nevadí. Tak, já to zase dám to, protože potřebuji vědět, až se to vyloží. Už se to pěkně vyložilo, tak já to otočím. Se to teda hraje líp, když to mám tady takhle z pohledu, takhle z vrchu. Z té kabiny moc mě to nebaví. Nevím, jak jsem si na to nezvykl, ale pro vás to klidně jako udělám. Ale říkám, já vůbec z pohledu zevnitř vůbec pomalu se mě nechce hrát. Občas teda jo, pokud se mně líbí nějaký interiér, tak fakt ho používám tady. Jako mě to nevadí zase úplně extrémně, ale zase nejsem úplně zastáncem, že bych to musel mít jako z toho zevnitřku pohledu, že bych to fakt musel natáčet a pokud to nenatočím, tak vlastně to video ani nevydám a takové věci. Tady máme už to ukončené. Jo, přesně takhle. A přesně takhle to nacouváme. Necháme to furt jet. Tady takhle. No a už jenom tady ten kousek sklidíme, ale já to tady ten kousek takhle přejedu trošku rychlejš, že to zase bude trvat. No jinak, jak jsem říkal, nějaký námět na novou mapu, tak byl jenom jeden, tak když tak, pokud bys ještě chtěl, tak pod tohle video mě můžeš dát nějaký námět na mapu. Stále ještě hledám. Zatím je jedna, no.
Zatím je jedna a já vám potom dám nějaký to hlasování, o kterou budete mít zájem, takže nějaký ty návrhy. Přidám tam i nějaký svůj návrh, nějakou jednu si vyberu, která prostě se mně bude líbit. A já spíš vybírám z těch novějších, ne z těch starších, co už vlastně v podstatě všichni natáčeli, což ta jedna, co je navrhovaná, tak to už jako hodně lidí natáčelo, ale je prej pěkná, tak pokud o ní bude zájem na mém kanále, tak nemám s tím problém. Tak. Jinak bych jako točil to DLCčko, to Alpin DLC, ale prostě říkám. Nějak mě ta mapa neoslovila, to DLCčko, a za ty peníze, co to stojí, to ta mapa jako, to si budem. Je taková nic moc, no. Připadá mi taková hodně jednoduchá. Tak, teď to zase otočíme. Pak budeme muset vymyslet, kde skladovat ten kombajn, no. To mě taky samotného zajímá, kam ho umístím. Tak, tady jsem zase opět nechal nějakou tu čubu. Takže ho budeme muset zase vzít. Takže já to tady takhle naberu. No i zase takhle. Zatočím, to zase budu sbírat jako tak po minutej. Nevím, kde sbírat co. Tak, pěkně, za chvilku to bude mít úplně sklizené, tak uvidíme, jestli naplníme i tenhle kombajn. Já jsem to myslím zahnojoval. Zahnojoval jsem to jenom jednou nebo jako víckrát, já teďka si to vůbec nepamatuju, ale mám takový pocit, že dvakrát jsem to nehnojil. Že to je jenom prostě 50% výnos. Ale my si myslím, že jak to sklízíte, že ten výnos je úplně stejný, že prostě tam jde jenom o to, aby vám to neuvadlo a to je celý. Tak někdo myslím, někdo to teďka jako zkouší, jestli bude nějaký větší výnos, já si myslím, že bude úplně stejný a zkoušet to ani nebudu, protože jako ztrácet čas si takovouhle prkotinou, tak to fakt jako se mě vůbec nechce. No tak. Samozřejmě můžete dávat i návrhy na nějaký jiný simulátory, jako nebojím se toho. Klidně i třeba Euro Truck Simulator, ten mám taky, ten klidně můžeme taky natáčet. Nemám s tím vůbec problém. Nebo zkoušet natáčet a hrát. S tím taky nemám problém. Ale myslím si, že asi nejvíc vás u mě baví ten farming, co si budeme vykládat. Takže já to tady takhle pěkně sklidím. A říkám, úplně stejná úroda jako vždycky. A časem bych chtěl koupit tam ten klas, abych měl větší lištu, abych nemusel to tady sklízet takhle moc dlouho. Je to jako z jednoho důvodu úplně na prd. Tak, mám to sklizený. A počkám, až se mi tady povykládá ta sláma. Tu taky pojedu prodat. Protože to nepotřebuju, sice za to mám pár žošňů, ale nepotřebujeme ju. Tady si vyložíme do vlečky a kombajn potom uklidíme. Jinak, jako kdybyste někdo měl otázku, proč si nedělám jako náhleďáky do toho farmingu, tak já na to vůbec nehledím. Je to pro mě taková jakoby zbytečnost. Ale tak já ten kombajn tady takhle poklidím, protože ten jsme využili jenom na jednu věc. Hele, vejde se mi tam? No. Tak tam vjedu, no. Tak. A teďka. Jo, tak tam ho asi už nedám.
Tam ho asi už nedám, kam jsem ho chtěl dát. Jo, tak toto je docela dilema. No si myslím, že tady... Jo, to na ten kombajn není tady nikde. Ale tak ho necháme jen tak, aby nikde nepřekážel. Což bych ho asi nechal někde tady. Tady takhle. Potom musíme vymyslet. Potom ho samozřejmě budeme na jiném statku skladovat. Tak. Nasedneme do traktoru. Pojedeme do mlejna. Ten je tady naproti, ale musíme to stejně k oběd. Takže já si to pěkně obědu. Vyložím to a myslím, že jako už není co vám ukazovat. A počkat, abych byl do vody. Musím to tady takhle obět. Takže tak. Tak, jedeme. Šup, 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 drncáky. Jop, tak toto nebyl dobrý nápad, to tu má zase vzít. Já to tady zase takhle šikovně střihnu. Tak, takže já tam najedu. Doufám, že se nezašprajcnem. To bych úplně nerad. Já už můžu vyložit, tak jo, tak tady máš mlejné. Nějakou další várečku. Já si myslím, že tady stačí, když to tady máme jenom tak na jedno pole. Tady takhle pytle tady udělám a... Ale si ho tady takhle pěkně zaparkuju. A já se pro tento díl s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud se ti video líbilo, tak zanech odběr, like a zvoneček, ať ti doteče další video. A pokud bys měl návrh na nějakou mapu nebo nějaké doporučení, co by tě zajímalo na téhle mapě, abych ukázal, tak stačí jenom napsat a farmaření zdar.